Krásný den, moji milí, srdečně vás zdraví Petra. Absolutně jsem neměla v plánu cokoliv točit, ale některé komentáře mě tak trošičku přivedly k tomuto videu, protože vlastně dočetla jsem se od některých z vás a ono je to v naprostém pořádku, že to tak cítíte. Jo, že teda ty výklady veskrze bývají pozitivní a že se nic neděje. Určitě znám to i ve svém vlastním životě. Pokud se nic neděje a my očekáváme ty změny, vždy je někde něco v našem nastavení, proč to není možné, protože tento svět je opravdu plný hojnosti a plný možností a já bych každé z vás přála, abyste to vaše štěstí, to naplnění, radost i hojnost nalezli. Jo, takže podíváme se, jaké vzkazy by tady byly od vesmíru pro ty, kteří pochybují nebo mají problém věřit. Prosím, co tady mám vzkázat? No, tak to nechceme. Tak. Jinak doufám, že si užíváte jara. Nádherných dní slunečních. Nechtějí kartičky. Tak. Šestka mincí, prosím, velekněžka. Co máme k této situaci vědět, protože opravdu ta hojnost, radost, štěstí, láska. Pro každého je tím naplněním něco úplně jiného, ale ono to tady pro nás je, jo, ono opravdu, vidíte, tady je i ta karta světa, jo. Jako nechci říct, že svět vám leží u nohou, na zemi tady letěla karta soudu, jo, nic menšího než svět a soud. Takže jako úplně úžasná energie, jo, ale to jsou velmi karmické záležitosti, velmi osudové. Já si tady dám ještě jednu řadu, ale moji milí, pokud očekáváme změny a držíme se starého, nefunkčního, žijeme v iluzi, jo. Ta sedmička poháru tady není uprostřed náhodou. To je karta obrovských iluzí, takových těch růžových brýlí. Někteří jsme na sebe i tak nelaskaví, že lžeme sami sobě. Jo, máme nasazené druhé brýle, nebo růžové brýle, ohledně třeba některých lidí v našem životě. Jsme ve vztazích, kde není rovnováha v braní a dávání, kde nám je odměřována pozornost po drobečcích. Možná jsme ochotni čekat na nějaké rozhodnutí někoho. Několik let ztrácíme čas v čekání, ano, jo, čekáním na někoho, kdo je prostě nerozhodný, kdo stojí na místě, kdo se nehýbe. Jo, to je prostě tady jednoznačné, no, tady jsou všechna ta pážata, to je akorát páže mečů tady chybí, jo, ale jak kdyby opakovaně vy jste se tady vraceli do nějakého cyklení, protože vždycky může to být jeden člověk, může jich být víc, tady přijde nějaká určitá příležitost, kdy vy věříte, že k té změně dojde, ale tady je jasná volba, velekněžka milenci, důvěřujte intuici, vy někteří z vás to tam prostě už víte, vy to máte, ta intuice vaše vám tam říká, tady není něco v pořádku, jo, tady není rovnováha v tom, co vy investujete, v tom, co se vám vrací. No, na konci balíčku ještě teda tady je trojka mečů, jo, takže někteří tady opravdu třeba dlouhodobě setrváváte v trojuhelnicích, čtyřuhelnicích, ale potom, moji milí, nemůžou ty změny přijít, jo, vždycky. Prostě to je ta neochota, nebo spíš i strach pustit
To staré, co vám neslouží. Jo, já vím, že to jsou bolestné změny, ale nemůžeme očekávat, že se změní náš život, pokud žijeme ve starém a držíme se toho. Tady to je především o pochopení sebe samotných. To mi tady jde teda velice. A poustevník. Ta moudrost ve vás je to propojení se se sebou. Jo, ten poustevník, on najde to světlo na konci tunelu. Všichni to v sobě máte a všichni víte, co je třeba nechat odejít z vašeho života. Jo, to tady jako cítím. Věř. Možná někteří opravdu se snažíte, jo, za každou cenu zachránit něco, co už prostě nemá význam, co vás opravdu jenom blokuje, co vám vlastně, jo, protože ta trojka mečů, to je obrovská bolest, to je zrada, to je zranění, je to opravdu strach pustit něco, co vás zraňuje, co vás bolí, ale tyto karty tady říkají jednoznačně. Jo, ještě s tou sedmičkou poháru, pokud nepustíme ty iluze, třeba o druhých lidech, kteří, nevím, slibují, nečiní a tak dále, protože ta věž, ona bere jenom to, co vedle nás nemá být, co nám neslouží, tak prostě ty změny tady nemohou nastat. Je tady stále vidět jenom to cyklení opakujících se událostí a záležitostí. Jo, po té věži, to eso poháru mi tady opravdu říká, je třeba pustit to nezdravé, to bolavé vůz na konci balíčku, pohnout se dál, jo, neočekávat od lidí, kteří pro vás nikdy to podstatné neudělali, že to najednou udělají. Zrazujete tím, prosím, sami sebe, jo. Taky jsem byla negativní, taky jsem nedůvěřovala, ale opravdu je to jenom v nastavení nás samotných. Zasloužím si lásku, štěstí, hojnost, jo. Nebudu plakat, nebudu smutnit tady nad tímto. Nebudu. Jo, já netvrdím, že energie krále mečů je jako špatná, jo. Bývají to velmi bystří, inteligentní lidé, ale tady v souvislosti s tím ďáblem, to je prostě člověk, který vám bere energii. Pánové, jo, pro vás samozřejmě žena, otočte si to. Někdo, kdo, kvůli komu vlastně vy smutníte a vůbec nevidíte ty možnosti, které v tom životě máte. Možná je nechcete vidět. Jo, toto je velmi nezdravá energie někoho, kdo je prostě v rozumu, kdo není v tom, jako ano, to energetické propojení, ta vzájemná závislost tady je, ale rozhodně to není něco, co chcete a co potřebujete. Jo, takže ty nezdravé energie skutečně tady s tou věží mi souvisí. Jo, ještě tady je ta desítka pentaklů. No, mně to tady hodně jde, že hodně, hodně z vás bude čekat na rozhodnutí někoho, kdo má jiný vztah a není ochoten se od něho odpoutat. Jo, to mi tady připadá velice. A já opravdu tady nejsem proto, abych, podívejte, jo, to je nádhera, máte tady ochranu, jo, velekněz je karta obrovského učení. Toto, čím vy si tady procházíte, pokud zvládnete ty situace opustit, to uzdravení tady bude, jo, je to ta vaše cesta. Váš život je tady pod ochranou, věřte mi, že nikdy se vám nic neděje proto, aby vám to ubližovalo, vždy je to jenom pro ten váš růst, tak ta jsem vyloženě ale chtěla, jo. Máte tam vedle sebe prostě tyhle ty lišáky, tyhle ty zloděje, jo, kteří vždycky si najdou důvod k nějakému návratu za vámi. Může to být
tak jako zakryté takovými těmi, jo, vzletnými slovy, hezkými, jo, může ten člověk opravdu velice dobře umět mluvit, říkat vám to, co vy chcete slyšet, ale já tady jako cítím prostě ty zrady a opakované, jo, opakované příležitosti, které neposune. Jo, tady prostě není třeba páchat sebezradu. Není, jo, no, hvězda následuje po věži v tarotu. Hvězda je naděje, splněný sen, láska. Když to necháte spadnout, prostě já děkuju vesmíru, ale pokud vy necháte odejít z vašeho života to, co vám ubližuje, ty věci se dají do pohybu. Je tady láska, nebudu říkat zpřízněná, je tady prostě láska v propojení, je tady splněný sen, jenom opravdu ta věž je tady nezbytná. A ta věž, moji milí, vám jenom vezme ty iluze na té sedmičce poháru a tu bolest, to trápení. Vám se obrovsky uleví, ač ty změny jako nejsou lehké, ale uleví se vám, jo. Smrt, podívejte, beru z konce balíčku, smrt, transformace, změna, nechat odejít staré, aby mohlo přijít nové, jo, osmička poháru, ono to je taková karta, nám se neodchází lehce, jo, nám se opravdu neodchází lehce od něčeho, čemu jsme důvěřovali, kde jsme měli ty city, ale podívejte se, prostě ty poháry, tam buď jsou úplně vylité, nebo jsou prostě prázdné, tam už jako není možné to naplnění najít, jo. Je tady tím ohrožena vaše stabilita, celkově vaše sebehodnota, pokud v něčem takovém setrváváte. Na sedm mečů ještě si poprosím. Tady vyletěla desítka mečů. To už je tak bolavé, opakovaně. Jo, a stejně, jak kdyby ten člověk vedle vás nebyl. Tady je ten poustevník, takže většina z vás tady možná jako čekáte, kterých se to týká, protože já teďka hovořím k těm, kteří nevěří v to, že mohou žít opravdu šťastný a naplněný život. Vás, kteří si náhodou výklad poslechnete a víte, že to tak prostě je, že to je o té důvěře a víře, tak srdečně zdravím a gratuluju, protože jste zdolali velice náročný úsek vaší životní cesty. Jo, ale tady pokud neukončím, neodstraním ze svého života to, nebo ty, kteří mě zraňují a ubližují mi, tak se nepohnu. Jo, to je prostě... A já nechci dělat negativní výklady. Já si myslím, že toho nedobrého, pokud tomu věnujeme pozornost, je v našem životě dost, jo. Desítka mincí, císař. Na vás tady totiž opravdu čeká někdo úplně jiný, jo. Hranice, propojení se s rozumem, jo. To mi tady jde velice. A ti, kteří jste byli zraněni, uzdravte to srdíčko. Jo, ale tady prostě cítím takového toho typického přijdu, odejdu, vezmu si to, co se mi hodí, to, co já potřebuju, možná i zadaný člověk, drží se peněz, hmoty, majetku. Ano, on či ona, oni mohou být v těch svých vztazích nenaplnění, nespokojení. A vy si tady jako i zrcadlíte to, že vlastně vy nejste schopni nebo ochotni pustit jeho nebo jí a on nebo ona není schopna pustit ten svůj starý život. Drží se majetku, drží se nějakých přesvědčení. Jo, ale to je všechno to zrcadlení, to je o té vzájemné závislosti. Takže...
Tady to není v rovnováze, jo. Ta spravedlnost tady prostě jako říká, že toto se bude cyklit, opakovat stále dokola, dokud vy do toho nezasáhnete svým rozhodnutím jako vědomá bytost. Královna holí. Vy můžete jako žena mít pocit, že všichni vás vyhledávají na povrchní vztahy. Může to být opravdu tím, že ve vás je taková jiskra a taková síla, že třeba ti muži si na vás ani netroufají, jo? To bývá opravdu spojené s tou královnou holí. Královny holí mohou právě často jakoby být i v roli milenky. No a rytíř poháru je taková energie spíše milenecká, jo. Nevím, pro koho z vás to tady je, ale toto vám blokuje opravdu příchod toho, co bude vaším štěstím, jo. Je třeba prostě něčeho se tady vzdát, ať je to cokoliv, každý z vás bude vědět, ono se to týká i pracovní oblasti. Vím, že je to těžké, jako mám to za sebou, takové to rozhodnutí odejít z nevyhovující práce, jo. Je to velmi náročné, já netvrdím, že to je lehké, ale nevěřte tomu, že pokud to nezměníte vy, že to za vás změní někdo jiný. Ono pak možná ten vesmír zasáhne velice jako silně a drasticky. Jo, to je i efekt té věže, takže možná bude lepší, když to uděláte od sebe. Není co tady k těm kartám dodat. Náprava a čas jít. Chci žít jiný život? Uzavřu to staré. Jo, opravdu je třeba to uzavřít a jít. Jít. Nežít v iluzích a vyživovat se těmi představami o tom, jak já skutečně chci žít. No a toto je nádhera. Jo, já vím, že na někoho z vás můžu působit jako takový ten věčný sluníčkář, ale nejsem, opravdu nejsem. Jo, možná kdybych vyprávěla, co mám za sebou, tak byste byli velice překvapeni, ale mě to právě v té bolesti otevřelo vlastně ty netušené možnosti a bohatství, které můžeme mít. To, co tady všechno pro nás je a co můžeme mít, buďme za to vděční, opravdu ano. Jo, tady je to velice komplikované, tady hned ta první karta mi ukazuje, že tam není rovnováha. Možná tam není určitá kompatibilita, nevím, ale to bude pro každého z vás jiné. Jo, ale tady prostě, dokud my nenajdeme odvahu odpoutat se od toho starého, přijmout to, odpustit a jít dál, tak se budeme pořád cyklit tady v tom, co tady vnímám. Ale já věřím, že vám bude pomoženo, že vy pochopíte, co je tady to podstatné, že si vyberete pro sebe ten lepší život. A pokud toužíte po vztahu a po lásce, tak i to věrné srdce, jo. Věrné srdce někoho, koho vy si skutečně přejete. Pro koho vy budete prioritou na prvním místě. Já to tady takto cítím, jo. Není třeba pracovat na něčem, co už jako dávno jste na tom nechali spoustu času, spoustu emocí a iluzí a stále se nic neděje. Já bych vás chtěla poprosit, opravdu buďte sami sebou, důvěřujte si, důvěřujte vesmíru, že toto, co tady máme, je ta cesta k té vaší spokojenosti, ale je čas jít pro tu nápravu. Ono vám bude dáno, ty sny se opravdu budou plnit, ale jenom je třeba odejít od všeho, co vás prostě bolí, co vás nenaplňuje, co vás třeba i dlouhodobě zraňuje. Já vám přeju
Ať se vaše bolavé zkušenosti pro vás stanou i určitou takovou předností v tom, že rozpoznáte, jakmile někdo takový další by chtěl vstoupit do vašeho života. Ať je to pro vás velikým ponaučením a ať je to vlastně vaší cestou ke spokojenému životu. Srdečně vás zdravím a opatrujte se.